Přátelé, tohle, Carice Lavender, nádherná, nádherná modrá barva, levandulová barva. Podívejte se na to, nevím, jestli ta kamera to úplně přenese. A samozřejmě i nastavení vašeho displeje na mobilu nebo na počítači, ale takhle, těch 10 kusů, to je přesně ono. Žádná kytice, žádné vázání, křišťálová váza, doma si to takhle dáte do té křišťálové vázy. Pecka, to vám vystřelí ten interiér úplně někam jinam. Carice Lavender, podívejte se, jak vypadá květ předtím, než se otevře. Tady vidíte takové poupátka a takhle pak vypadá po otevření. Nádherná barva.